Takže zdravím všechny, kdo klikli na tohle video. Já jsem Peso a já vás vítám u dalších highlightů z ligy FXR. A tentokrát pojedeme na trati v Japonsku na Suzuce. Jedna z mých oblíbených tratí, opravdu zabavná, hlavně první část. A jel jsem do toho závodu s tím, že urvu nějaké slušné body, protože má rychlost tady byla docela decentní, protože můj setup, postavil jsem si skvělý setup na ten závod, takže jsem se opravdu těšil. Teď už se vrháme do svého kola v Q3, můj personal best byl 1.25.4.3, myslím, takže takové průměrné kolo, není to něco úplně insane, ale viděl jsem, že můžu udělat mnohem víc. Toto esičkovita sekce je jedna z nejkrásnějších sekcí v celém kalendáři Formule 1. Jsem ji projel absolutně skvěle, nabral jsem 2 desetiny a opravdu nádherný první sektor v tomto nejrychlejším kole. Teďka se vrháme do asi nejtěžší, nejtechničtější části tohoto okruhu, hlavně na plynu. Teďka jste mohli vidět, že jsem musel být opravdu gentle k tomu plynu a být velice opatrný, protože jinak vás to roztočí. Do první spun docela opatrně, ať nesmažu svoje kolo, mohl jsem tady ještě nabrat nějakou desetinku, ale tak to nevadí. I to kolo je teďka velice dobře rozjeté, jsem skoro 4,5 desetiny up na svůj personal best v této kvalifikaci, takže jedno z nejlepších kol, co jsem tady na té trati kdy vůbec zajel, ale teďka ta část trati, která mě absolutně nebaví a která mi nejde, ta šikana, kde jsem ztratil malinko času, nějaké 0,2 sekundy, což mě stálo o ten point free, který jsem mohl získat, chybělo mi jenom 0,5 sekundy na to, abych měl 25.3, ale i tak 5. místo na startu, jedna z nejlepších kvalifikací, alespoň za mě. Teď už ale vrháme na samotný start závodu, přejmenu Sandel a vedle mě opět zájezd Austrálie, jehož internet je jeden z nejhorších, co jsem kdy jezdil. Prostě kuňte se na to, tady jsem musel být velice opatrný vedle něho, ať se trošičku nalákne, nesekne a nekatapaltuje mě úplně pryč z trati. Tady trošičku moment, kdy jsem měl přetačivý smyk a už se mi tam snažil jeden z challengers jezdců Colvin dostat po vnitřku, ale naštěstí jsem svoji pozici ubránil, takže jsem ztratil na startu 1. místo, ale to ničemu nevadí, protože věděl jsem, že mám tu závodní rychlost na té trati a že to můžu hodně rychle dohnat a můžu bojovat i s těmi nejrychlejšími na trati. Když se posuneme do 5. kola, tak jsem se dotáhl na Zayo, ale ujeli nám ta top 4 Red Bullu, McLarenu a Ace. A teďka jsem se opravdu musel dostat před Zayo, abych mohl atakovat nějaké pódiové příčky, nějakou tu bednu, což by mi docela zlepšilo náladu a zlepšilo by mi morálku do tohoto šampionátu, takže jsem velice opatrně předjel tohoto Australčana, abych opět do něho neťuknul a nedostačilo mi to, ale zvládl jsem to na jedničku, takže pohoda. V 10. kole se nic nestalo, do té doby jsem proseděl před Zayem, přede mnou seděl nějaké ty 2 sekundy, takže nic moc zajímavého se nestalo. Rozhodl jsem se zajet do boxu pro lehký undercut, ale tady ten undercut není tak výrazný jako třeba v Mexiku. Každopádně ty metka vydrží poměrně dlouho, takže jsem se rozhodl pro ten undercut jít, získat nějaký čas na lidi přede mnou a za mnou. Ale nic moc se mi nepovedlo. Za mnou Colvin, přede mnou Sandel, který je ale na hardech, takže toho budu moc atakovat. Asi v půlce tohoto stintu. A jak můžete vidět vlevo nahoře, tak Ace má penalizaci a prozradím vám, že nejen Ace, ale i Valu tu penalizaci dostal za vjezd do boxu, což mě může hodně pomoct ke konci závodu a v konečném bodování. Ve 14. kole jsem se dotáhl na Marinkela, který ještě nezel do boxu a jak můžete vidět, tak mu bliká červené světýlko na zádi jeho vozu. Takže jsem věděl, že nemám baterku a musel jsem se před něho dostat co nejdříve. Tady udělal chybu, vyjel trochu zevnitř, takže jsem se rozhodl pro to jít, ale on využíval tu trochu baterie, kterou měl, takže se mi to nepovedlo a tady ztrácím strašně moc času, protože je velice pomalý na starých metkách a musel jsem se, jak říkám, dostat před něho co nejdřív. Tady mě zablokoval absolutně, což nechápu, proč jako defendil tak moc, čehož mohl využít Colvin. Ale
rozhodlo se na to jít až po té herpině. Tady jsem ještě trošičku chtěl bránit, ale nepovedlo se, trochu mě vytlačil, ťuknuli jsme se a dostal jsem smyk, což mě absolutně zničilo výjezd z této zatáčky a byl jsem za Colvinem, takže stačil jsem jednu pozici, což mě docela naštvalo, protože nechtěl jsem ztrácet pozice, ale ty pozice nabývat se svojí rychlostí, ale tak co už, tento jezdec je velice rychlý, takže přeci jen nemůžu porážet všechny. Tady Marinkel... Marinkel zajel do boxu, s čím už jsem nebyl úplně šťastný, protože mě prostě mohl pustit před sebe, jestli jsi už závod, ale radši mě zablokoval. Takže jsem byl trošičku, ale fakt jenom malinko naštvaný, jako to nic není, že jo. Emoce do tohoto sportu patří a já myslím si, že to je správné ukazovat emoce, ale jo, příště asi budu nadávat, vidím, že jsem to trochu přehnal, ale tady začal safety car a hádejte, kdo ten safety car opět způsobil. No, nebyl to nikdo jiný než Walter, který opět udělal absolutně debilní chybu a nedopadlo to úplně dobře. Byl trošičku naštvaný a smutný, ale tady přišel opět strategický tak, kdy já jsem se rozhodl zajet do boxu pro nové softy a Valu získal další penalizaci, další 5-sekundovou penalizaci, což ho bude stát čas na konci tohoto závodu. Tady moje pit crew nasazuje moje softy. Klasika, trochu mi tam zdrželi, protože tam projížděl Sandel a podobně. Ale vyjel jsem až na 13. místě s tím, že přede mnou už nikdo do boxu nepojede, takže jsem měl hodně práce na to, abych dojel na nějaké desetně bodované pozici. A v této části závodu už jsem věděl, že to nebude jeden z nejlepších závodů, protože ten safety car mě vůbec nepomohl a spíš pomohl těm, co startovali na těch metkách za náma. Takže to bylo pro 6, zhruba tak 6-7 lidí úplně zdarma pitstop. Teďka bylo mým cílem držet se Christiana, který se určitě bude probíjet tím polem, kde většina lidí bylo na těch metkách starých, anebo softech. Před náma je Jane, který je na softech, a Valu, který je také na softech, takže taková půlka lidí na metkách, půlka na softech. Takže jsem si musel dávat velký pozor na to, abych neudělal nějakou chybu a neroztočil se třeba, protože to by mě stalo celý závod. A doufal jsem, že se roztočí právě přede mnou a takhle získám pozice, protože předjíždění na této trati není vůbec jednoduché. Tady jsem měl trošičku zevnější, abych neťuknul do Christiana. A za mnou už se tlačí Ace, vedoucí tohoto šampionátu, takže to opět nebylo úplně ideální. Ale musel jsem s tím nějak počítat, protože opět to je jeden z nejrychlejších jezdců, co tohleto hru hraje, minimálně na platformě PC, takže musel jsem být opatrný s tím, jak s ním bojuju a tak dále. Přede mnou všichni využívají overtake, já jsem se rozhodl svou baterii pošetřit a bylo tam hodně fightů. Christian se zkoušel dostat před Janeho, ale tady to Ace poslal zevnitř z absolutní dálky, ale naštěstí jsem tuto pozici ubránil, ale způsobilo mu to 3-sekundovou penalizaci, takže pro mě řekl bych fair play, možná jsem ho tam trošičku posunul dovnějš, což mu nalil tu penalizaci, ale tohle to je závodění a tady mi Chief říká, ať zajedu do boxu, protože to je přece nejlepší strategie, co můžu mít, ještě zajet do boxu, to určitě naberu těch 20 sekund. Ne, dělám si srandu samozřejmě. Christian se dostal před Janeho na té rovince, takže jsem se musel před Janeho zase dostat já. Být trošičku agresivnější, ale zase nějak to nepřehnat, jak tomu bylo třeba v Bahrain Short, kdy já jsem prostě jenom boural a kazl ostatním závody. Tohle to nebylo mým úmyslem, takže jsem musel být opatrný. Tady jsem se to rozhodl poslat zevnějš a trochu jsem ťuknul do Janeho, protože jsem se zlekl Christiana, který brzdil relativně blzo a stalo mě to pozici k Aceovi, což nebyla zase tak velká ztráta, protože Ace by mě dřív nebo později předil. A tady jsem úplně změnil svůj mindset k tomu závodu a rozhodl jsem se jít na penalties. Věděl jsem, že hodně lidí přede mnou ty penalties mají, takže doufal jsem, že nazbírají ještě nějaké další a získám třeba nějakou top 10, minimalizuju absolutně to poškození
teda ten safety car způsobil pro můj závod a pojedu tak nějak v pohodě. A tady Ace naboural Janého a roztočil ho, což pro mě je další dvě free pozice. A tady musel Ace absolutně soptit, protože tato laciná chyba ho může stát vedením šampionátu a možná celý tento šampionát. Takže nepovedený závod z jeho strany. A on to rage quitnul a retirnul v pitech, takže mě to pomohlo do závodu, já jsem si nestěžoval. Přede mnou je Ricciardo na hardech, takže tohle by nemělo být vůbec těžké předjetí. A už jsme za druhou třetinou tohoto závodu v 20. kole, takže už mi nezbývá moc času ten čas dohnat na té trati. A musel jsem na to opravdu tlačit. A tady jsem absolutně ztratil pozornost, udělal jsem obrovskou chybu a stálo mě to pozici na Marinkela, na kterou už jsem byl trošičku nakrklý, takže teďka to bylo jenom o tom jet za ním, předjet ho a jak říkám, minimalizovat to poškození, které ten závod způsobil, takže absolutně katastrofa zatím. Marinkel přede mnou opět mu bliká baterie, takže jeho management baterie v tomto závodě nebyl vůbec dobrý. Určitě můj management byl lepší. Tady jsem se rozhodl svou baterii použít a poslat to zevnějš. Tady jsme se ťukli, protože jsem byl lehce agresivní na něho. Jak říkám, byl jsem na něho naštvaný, takže jsem byl agresivní a od té doby, co jsem ho předjel, se vůbec nic nestalo. Teďka už jsme na poslední rovince, v posledním kole tohoto závodu. Já jsem teďka na 12. místě a depresivně dojíždím do cíle. Vexit vyhrál tento závod, což je jeho první výhra v tomto šampionátu, takže GG to him. A nakonec mě díky těch penalties posunul až na 8. místo, takže jsem byl spokojený s tím, co se stalo. Takhle vypadal závod, konec toho závodu, konečné pořadí. Failer byl na prvním místě, za ním Colvin a potom Christian Sandel. Vexit, který závod vyhrál na trati, nakonec dostal 3 pozice od stewardu, takže musel být opět naštvaný. A moji největší rivalové v šampionátu Labrax a Hamo jsou na 7. a 20. místě, takže moc jsem na své největší rivaly nestratil. Takhle vypadá pořadí jezdců celkové. Já jsem si udržel to 5. místo, přede mnou relativně velká mezera, za mnou taky, takže pohodlné 5. místo. A doufám, že možná stáhnu na to 4. místo něco a udržím si to takhle do konce, protože 5. místo v tomto šampionátu by bylo absolutně suprovní. No, já děkuji, že jste se dívali, byl to takový kratší díl a trošičku takový opět depresivnější, protože se mi dařilo. Já jsem Lopeso a naschledanou. Thank you.